22.91. Prosila jsem o ujišťující pohled, který mi byl poskytnut. Před Daršanem obtíže s dechem. Měla jsem pocit, jako kdyby měla prána opustit tělo. Svami naznačil návrat prány do těla obrácením své dlaně směrem dolů. Vytušila jsem jeho obrovskou moc, kterou může pouhým posunkem i vrátit dech do těla. Když odešel, srdce tlouklo radostí jako blázen. Budeme muset o to tvé srdce pečovat, řekl. Takové blaho. Já jsem on. Blažené posezení s nejvyšším já. Hovořil o stvoření, odstranil jakékoliv nesprávné představy o věčnosti. Hovořila sama láska. Večerní Daršan. Milovaný řekl, že pošle oranžové sári s lemem. Báječné. On řekl, já se dívám s láskou na tebe a ty se díváš s láskou na mne a to je láska. Om Sai Ram. 23.2.91. Daršan. Vize. Byl postaven silný plot kolem, plot byl neproniknutelný, uprostřed byla stůpa. Milovaný řekl, zde uvnitř jsou vyvolení, kteří pokročili a já je tímto plotem chráním před ostatními. Ti, kteří byli vybráni, přicházejí z pěti velkých náboženství a dosáhli vyššího poznání a osvícení. Na vnější straně plotu jsou ti, kteří uslyšeli a četli, ale neuvedli do praxe. Uvnitř kruhu jsem nikoho neviděla, ale vím, že se to týká budoucnosti. Mnozí odejdou a zvolí jiné cesty. Doufám a modlím se, aby malé já dosáhlo svému vyvýšenému stavu. O milované já, naplň tuto malou nádobu svou božskou láskou a blažeností, ať chodí v extázi čisté lásky. 28.2.91. Řeči, jak lidé uslyší vnitřní hlas, když stále prohánějí jazyk. 2.3.91. Milovaný pravil, když mě míjel. Jsem s tebou velmi spokojen, udělím ti vše, co si přeješ. Odpověď. Mohla by to skutečně být jen božská láska, ale přeji si cokoliv, co by pomohlo lidstvu. 2.3.91. Přijela S a když se dívala na svámi jeho fotografii v mém pokoji, usmál se na ní. Ukazuje své zuby. Nalézala se ve stavu šoku. Krásná božská hra pro ní. 3.3.91. Dotkla jsem se svámiho malíčku na noze jako padna maskar. Svámi nohou okamžitě couvl. Měla jsem pocit, že tento akt považoval za zbytečný a navozující vědomí tělesnosti. Je pouze on a nohy malého já jsou jeho nohy. Jeho nohy jsou nohy malého já. Není rozdílu, takový neporovnatelný guru. 5.3.91. Během bhajanů byl ukázán bílý karafiát, velice šťastná. Zdá se být znamením, že je všechno v pořádku. 7.3.91. Dopřej mi svou božskou ochranu, sladký pane, neboť malé já odevzdala svůj osud k tvým lotosovým nohám. 8.3.91. Na dotazy týkající se problému s jedinečnou milostí a jinými knihami mi bylo jím samým řečeno, ale já jsem tě sem přivedl, abys byla se mnou. Označují se ostatní věci za méně důležité. 10.3.91. Drahý, báječný, milovaný, s tvou mocí bys mohl zvedat mandir a když jsem spatřila, jak mandir stoupá nebo se rozplývá v oblacích, zemi nebo nebi, zaplavilo malé já blaho, které se rozšířilo ve vyšší vědomí. Ten, kdo hmotu manifestuje, hmotu také rozpouští. 11.3.91. Vize o půl jedné odpoledne, kdy jsem byla neklidná. On pravil, co je to, co by si spřála.
Otevřel jsem ti dveře svého srdce a vzal tě po schodech nahoru do své mysli. Vize k těmto slovům, malé dveře bez kliky zvenčí. Dveře se otevíraly směrem ven. Jen malá místnost a na konci úzké schody, které vedly vzhůru. O milovaný, taková je tvá veliká láska. Jak si jen může někdo, jako je tato, zasloužit tolik neocenitelné pozornosti? Slova jsou nedostatečná k vykreslení takové zkušenosti. 13.3.91 on milovaný řekl, stvoření zvuk, který tvoří vibrace od éteru ke vzduchu. Tak to pravil drahý. 14.3.91 pán řekl, že odejme bolest z levého prsu, který mi dělal mocné potíže. A zajisté, skrze božskou milost bolest zmizela. Cítila jsem jakoby teplo a brnění typu šakty. Om Sai Ram. Přišla Sai Prabha. S vámi ji poslal, aby se podívala na oltář s květy, fotografií a prasadam. S vámi ji řekl, jdi ke starší sestře. To je velmi příznivá příležitost. Požádala o název knihy, byl jí dán název RS6. Což je považováno za dokonalé duchovno, jak podivuhodné jsou jeho božské líly. 18.3.91. Ve včerejší promluvě s vámi říkal, že jeden Yugadi, jímž začíná nová epocha. V tomto roce, že bude mnoho trápení, zemětřesení, občanské boje a tak dále. Někde vedra a jinde veliké zimy. 19.3.91. Sladká forma, uvnitř ještě sladší. Jsme skutečně dáni na pospas svému pravému vlastnímu já, které zaznamenává pošetilé myšlenky, slova a činy. V noci jsem se vzbudila se slovem propinquity, které mi problesklo myslí. Slovník toto slovo popisuje jako blízkost, blízké příbuzenství. Mohlo by něco být správnější a blíže pravdy? On milovaný je vždy na blízku. Vize bílého karafiátu jako záložky do knihy. Na knihu se podívám, až budu tak daleko, řekl. 28.3.91. Vize během meditace s vámi s vysokým reflektorem. Nač? Ptám se. Teď už žádné skvrnky, řekl. Tolik sladkosti. 31.3.91 vize. Vybraný třpitivý diamant s vámi nazval Malé já, Bangaru. Nikdy předtím jsem nebyla tím jménem oslovena. 6.4.91. Co je přítel? Skutečný přítel dělá to, co nejlépe pomůže druhému. Zemřít pro někoho, všeho se vzdát, pro ideál. Vize. S vámi vytáhl ze země strom se zkrácenými kořeny. Tento houževnatý strom, starý strom, zasadím do své zahrady. Na otázku proč? Strom rostl za mým plotem a já jsem se rozhodl, že ho přesadím do své zahrady, aby mnohým poskytl stín a úlevu. Červená zem Indie je suchá. S vámi kolem kořenů zaléval, za několik měsíců to bude hotové. 9.4.91. Vize diamantu v nádherném tvaru lotosu. On pravil, některé posílám konat svou práci do společnosti a vás, tiché a rozjímavé, si ponechávám pro sebe. Jedině srdce ochutnává z té podvědomé lásky, která vyzařuje z milovaného. 11.4.91. Od milovaného. Objasnění týkající se karmických vibrací pocházejících z přítomnosti a z vasán v minulosti. Účinkující přes myšlenky spojené s činy v minulosti i přítomnosti. To je tajné učení vyjevené jen velmi málo jedincům. Tak jak vidíte kruhy kolem různých planet, podobně myšlenky a činy krouží jako vibrační síla kolem átma. Aniž by byly jeho součástí. Sáíram. 12.4.91. Pociťuji duševní depresi. Milovaný řekl, naplním tě do plnosti láskou jako nikdy dříve a přitáhnu tě k sobě ještě blíž. 14.4.91. Snesly se večerní stíny, líbezný dal pocítit svou přítomnost, slzy vstoupily do očí, tolik lásky.
Indris Shah ze sufijských komentářů. Verš světla z Koránu, sura 24, verš 35. Aláh je světlem nebes i země, světlo jeho podobá se lampě ve výklenku a lampa je v nádobě křišťálové. Jako hvězda zářící a je to světlo na světle. Vnitřní já se zjevuje v podobě zářivého křišťálového světla. 16.4.91. Ruka v této ruce, slova blízkosti a jednoty, řekl. Forma rozdílná, kvantita rozdílná, kvalita stejná. Všichni jsme jedno. Není nikoho jiného, ničeho jiného, než božská láska, světlo a moudrost. 17.4.91. Vizej soucna, jakoby v pevnosti, cimbuří, na zdech a tak dále. Stůl s ubrusem a talíře plné jídla, které byly zhozeny z cimbuří. On řekl, udělali si pevnost a odmítli tabuli. Prostřenou veškerou dobrou potravou. Pošetilci, jejich šmysl stále obíhá ve větých kolejích a odmítá změnu, vedoucí k věcem vyšším. 21.4.91. Svámí v Kodaji. Dopoledne líbezný pán přišel a položil svou božskou hlavu malému já na prsa a pak si ji lehl na kolena. Řekl, jsem unavený, unavený, unavený ze snahy, aby mě poznali. Pak řekl, ty a já jedno jsme, sání ram. Taková milost. 23.4.91. Je málo, o čem se dá vyprávět, když člověk prožívá tolik času v blaženosti. V mysli ustávají vlny a co zbývá, jen stav čirého vědomí. Je tu J.M. Vyprávěl mi o svámího promluvě a interview v Kodaji. Bylo to tak, jak mi svámí říkal, když ke mně hovořil 21.4.91 o pošetilých prozbách, pošetilém chování a o své únavě. Jediný milovaný blízkost a odhalení tvé božské mysli přineslo malému já příval nevýslovné radosti a lásky, protože jsi uznal za hodnou být takto oslovena. 24.4.91 dopoledne s vámi čistil a brousil malému já zuby jako zubař. Dotaz proč? K ostřejšímu uchopení vědomostí a aby pomáhala jiným tvrdším uplatněním pravdy. 26.4.91 dnes v noci zde byla zlá přítomnost. Dvakrát jsem to pocítila, ale vím, že je zde přítomen milovaný a nepociťovala jsem žádný strach. Pánův vzkaz pro F. týkající se knihy, ti, kdož hledají pravdu, ji budou mít za pravdu. 27.4.91. Všechna radost z projektu je pryč. Opět další nezdar. Žádná trpkost, jenom bolest, která je nevyhnutelná. Mám divný dojem, že to skončí jinak, než se očekává. Miluješ mě? Řekl. Tak mi důvěřuj. Věř mi. Nejradši bych se byla obrátila tváří ke zdi a odešla. 28.4.91 prstem pod chrpami dotaz. Jsme oddáni, sjednoceni. Chrpy symbolizují stálost a sjednocení. Když je jeden nešťastný, je nešťastné i vlastní já. Co se mne týče, já jsem nestranný, ale ty, kteří jsou mnou, nejsou úplně jisti. Zahrnuji svou náklonností a dávám jim dary, abych posílil jejich víru. Avšak těm, kdož vědí a cítí mou lásku, stačí nejmenší pošeptání. 30.4.91. Nikdy bych věřila, že se lidé mohou chovat tak, jak se chovají. Je toho ještě tolik, co je třeba se naučit o lidské přirozenosti nebo spíše o lidském chování. Nepřestávám se divit. Musela jsem být po většinu svého života slepá. Milovaný, naplň tento malý zlomek sebe božskou láskou. Dej jí plné vědomí všeho. Božská přítomnost ve všem, než slova jsou tvá a myšlenky božské, než činy svědčí o tobě. Prvního 5.91. Skličující myšlenka být pouhým pěšcem ve hře stvoření.
Co je zjevné zvenčí, nevede k poznání pravé skutečnosti. Vše je paradox. Ze mě se to zdá být krutou hrou. Milovaný řekl, viděné není pro osvíceného ničím. Takže ti, kteří nejsou osvícení, vidí dění, aniž postřehnou skutečný spodní proud hry. Dvojice protikladů, Balaráma a Kršna, se zdánlivě různí ve svých činech. Ve skutečnosti však jde o podobenství, v němž musí sehrát své role na odlišných stranách. Balaráma je Kršnovým protějškem. Milovaný dodal, ti, kdož mě následují, stávají se zajatci, jako jsem já, pokud jsme v těle. 2.5.91. Tuto noc přišel milovaný a řekl, posuň se, na pohovce je málo místa. Měkké vlasy se dotýkaly tváře malého já, byla to neporovnatelná krása. Zůstal delší dobu a pak pravil, teď půjdu. Taková blaženost, jaké štěstí být mimo vědomí tělesnosti a pociťovat krásu a blaho božského já. 4.5.91. Vize váhy, na níž je vážen malý zlatý prut. Milovaný řekl, než se vyrobí šperk, je zlato váženo. Když bylo zpracováno na prsten, je opět zváženo, mělo by mít a má stejnou váhu. Bangaru, vážil jsem tě dvakrát a ty máš váhu zlata. Kámen je jen ozdobou. Měsíční kámen, perla, rubín, ty se zlata netýkají. Ty jsi krásné růžové poupě, ale věšíš hlavičku z nedostatku vláhy ode mne. Dodám ti, nedej se odradit, s vámi se o to postará, nestrácej odvahu. Bába požádal Sai Prabhu, je mi smutno, uvař mi nějaké jídlo. Malé já to snědla jako jeho já. 5.5.91. Nezúčastnila jsem se Daršanu, cítila jsem se jako po výprasku. Muselo to být? Bůh sám to ví. Několik vteřin takové bolesti, pak vteřina pozornosti. Důvěřuj mi, věř mi, to je vše, oč tě žádám, řekl milovaný. Nezavírej vrátka k té cestě poseté květinami. Já jsem zahradník a ty jsi částí mne. Pojď se posadit mezi lidi. Malé já odvětila, milovaný, ty víš, že bych ti nedokázala nic odepřít. On řekl, přiblížila jsi se těsně ke mně, stala jsi se částí mne a přeji si mít tě blízko sebe. 7.5.91. Když člověk necítí žádnou zvláštní radost ani lítost, je mu zatěžko sledovat situaci, jako by se díval na hru, která se odvíjí den ze dne. 8.5.91. Byla jsem odměněna zářící zlatou aurou kolem milovaného pána. Co víc lze k tomu dodat nebo komentovat? Duchovní deprese se pokoušela překrýt světlo nebo lesk perly. Vize? Srdce uzavřené v lastuře, vybavené nádhernou zářivou perlou. Pán nožem odřízl to, co ji přikrývalo a pravil. Není třeba perlu zakrývat. Svíčka uhořívá ze tří částí schořela. Co to znamená? Že je životní síla téměř spotřebována, nepřišla žádná odpověď. Ještě tu mám hodně co dělat. 9.5.91. Ještě v duchovní depresi. Dopoledne vize červené růže, při obědě hrály, chci červené růže pro modrou dámu, prosím, pane květináři. Božská milost a líla milovaného, to on sám zpíval v srdci. 10.5.91. Dopoledne vize areálu v Brindavanu, baldachín kolem stromu, oddaní, všechno mizelo až na zeď, která se změnila ve zlato. Celý prostor je zlatý, prosycený Bohem. Všude zlaté světlo, mír. Přišla realizace pravé jedinečnosti Brahmana, zlatý Bůh, zlaté já, absolutní já.